Dáte si placáka, jo? Tak. Dobře, děcka. Takže zůstanou Kubík. Hrajem, dělej místo. Pojďte, Niky. Pojďte si pomoct, ale zále konec. Martinovi. Nahraj. Ten na levou. Stani, vracej se. Běž. Ruce ne, Kubi. Neberte se.
daleko, nebuď tak daleko. Maja taky jak si spokrát. Poje. Klidu, klidní. Peťa, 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 už mu to dáme. A Peťa zrychlí. Nevadí. Hráče, Díky, díky, dobře. Peťo, drž ho. Rozek máme, jo, rozek. Dobrá, rohy, poberte si hráče, jo. Vy si tam na nahrávku, vy si tam na nahrávku. Zerko, který, hráče, obráně. Jo, tak, vzadu. Nenechávat volný hráč. Každý svýho hráče, už máte dva jednoho. Ano, Lukáš, výborně. Tak, bráním, bráním, rohy, bráním. Pojď, pojď, Kubi, pojď ještě, pojď. Pojď, tak. Ben! Trko, pojď! Ještě Luky, pojď! Luky, Ben! Pojď si, pojď si, pojď si a sám si běž. Peťa křižuje, nahrávej mezi hráči. Mám nejde to. Tak! Neboj, Luky, pojď! Nahrávka! Převojtí! Vojto, zkus to ještě utočit sem tu hru, jo? Výborně. Ještě tuho, a střílej. Řádku, Peťa. Lukáš, jak dopředu jde už na nahrávku. Já běž po něm. Dobře. Luky. Pojď si. A už pojď. Pojď, pojď. Na boju, pojď, Luky, pojď. Přiraj můj. Výborně, výborně. Není. Jeden z vás musí ten útok podpořit vždycky. Podívej to se moc. Obsaďte si tam tu desítku. Desítka? Ne, desítka. Tam, tam.
nedávej, nevrací mu to, on to doběhne. Maty, vracej se zpátky, vracej se. Výborně, Marťo. Ještě hrajem, ale ještě hrajem. Ještě hraje. Ale jinou, Marťovi dávej. Díky, pojď k němu. Tudle je Marťo. Posadíme je. Dobře, au. Nando, dopředu. Hráče, Maty, hráče. Ještě máme out. Kubi, pozor, aby ti neutekl, jo, ten hráč, ten kapitán, no? Kubi, tam pozor, aby ti neutekl, ten kapitán. Hráče, zase, Marťo, vzadu je za tebou. Maty, běž si k ní, nenech ho hrát. Výborně, máme. Jo, Kubi, bacha, učitelka, jo, pozor, nevím, jo? Buď u něj. Výborně, Marťo, ano. Je tam Nikolás, Ještě hrajem, ne? Pojď. Super, Niky, ale super. Výborně. Už to tam přižuj, Maty. Ano, nago, výborně. Marťa, Maty, super. Už běžte, tam máte hráče, utíkajou hráče. Pojď, Niky. Ještě se sebou. Nerva. Ando, nevzdávej to, pořád po něm, pořád po balónu, jo, balón. Po něm staní. Furt, balón. Je ono. Dopředu. Krásně, Vojte. Tak. Dobře, staní. Čistě, Nikolas. Dobře, Peťo.
Tani, musíš, musíš. Super. Kubi, nesmíte nechat vystřelit, jo? Já vím, ale já to nezastřelu. Dopředu, Kubovi. Tak, Kubovi. Běž po něm, běž po něm. Pořád. Ano. Vyjede si ráče, tamhle jsem byl. Stando, seš útok! Dopředu! Nabíhej tomu Sebovi tam! Dopředu!
Tando, musíš blíž, on tam nedohodí. Tak, to je ono. To je ono. Škoda. Rychlej, Stani, rychlej zpátky. Furt po něm staní, po něm, po balónu. Tak, dobře, Kubí. Dobře, Stando, dobře. Stando, dívej se, co je za zádama. Sebitě sám před bránou. Ani před bránu. Zelená odkop. Jo. Jo.
dopředu. Pojď dopředu, dávej, dobře. Hezky. Stando, pozor, nabíhá ti za sebe. Pojď, Martina. Dobrý.